137 milionů korun, tolik v tomto roce investuje hlavní město do cyklistů. Letos tak vznikne několik cyklostezek a další budou silničáři opravovat. Je to režim dopravní, který je vhodný jak pro ty uživatele, tak i pro životní prostředí a v konečném důsledku i pro Prahu, protože v konečném důsledku je to potom levnější. Je to záležitost, kterou nemusíme dotovat třeba tolik jako MHD. Mezi letošní projekty tak patří například stavba cyklostezky z Kačerova k zastávce U Labutě v Praze 4. Teďka do konce května vznikne vlastně cyklostezka Kačerov, která je řádově asi kilometr dlouhá. Je to novostavba. Prioritní stavbou v oblasti pražské cyklistiky pak v tomto roce bude výstavba stezky v Praze 5, a to z ulic Nádražní a U Kralovské louky. Rozšíření té A1 v ulici Nádražní, ta se začne realizovat teďka v blízké době a bude dokončena s opravou rekonstrukce Barandovského mostu, to znamená v létě. A co se týká dalších, třeba A2, to je rozšíření tam na druhé straně právě Vltavy, tak ta bude realizována až po Barandovském mostě, protože by omezovala její výstavba dopravní situaci na Barandovském mostě. V Radotíně pak silničáři rozšíří levobřežnou páteřní trasu A1 a vybudují také stezku od ulice k cementárně až po ulici Na Drážkách, která by měla být hotová v létě. Obecně pak podle předsedkyně komise Rady hlavního města Prahy pro cyklistickou dopravu Báry Soukupové cyklistů v Praze každoročně přibývá. Nám vlastně ten cyklistický pohyb přibývá zejména v tom širším městě, vlastně, kde lidé používají kolo na dopravu k MHD. Ten nárůst je třeba do 10% ročně. V loňském roce pak Pražané hojně využívali také sdílená kola, která si mohli půjčovat na lítačku až na 15 minut zdarma. Největší zájem byl v centru města a podél Vltavy. Jen za loňský rok zájem vzrostl o třetinu, v zimních měsících pak o pětinu. Kristýna Svobodová, Televize Praha.